Venku zase prší, opět máme strašný štěstí na déšť. Co je? Jsou bezpeční. Jsou bezpeční. My potřebujeme dneska dělat něco jiného, aby jsme nemuseli být venku a proto chceme jít změřit pokoj, který ještě není zařízený, aby jsme si ho mohli nějak zařídit, aby jsme věděli, jaký jsou míry. Máme na to super oblečení a důležitý je, že jdeme za štěstím. Já bych spíš řekla, že ten pokoj je velmi nebezpečný. Ano, velmi. Tak my jsme se velmi vybavili. Jdeme na to. Musíme zaměřit přesně, kde jsou dveře, přesně, kde jsou okna, ať potom víme, kam se vejde postel, kam dát nějakou skříň. Tohle bude pokoj pro hosty a pro rodinu. Tady bude spát moje babička, moje dcera, holky tady budou konečně, spát. Konečně, už jsem bála, že by tady... Takže ty máš ještě babičku? No, my říkám babička, protože je to babička mojí dcery, takže moje maminka. Mimochodem, holky, ukažte mi, jak byste bez metru naměřili 20 cm. Takhle jste ukazovala? Takhle ne? Ne, takhle, večkejčky. 20? Ne, jo, takhle. Takhle. Já to neumím bez toho, aniž bych vystrčila jiný prst. 20. Od dveří, tady pojďte to Martino drže. Počkejte, musíme si takhle udělat, že tady jsou dveře. Je to rovný? 242. Dveře jsou 90, prosím tě, zaměř. A dílka? Je prosto. To 265. To nevím, jak zapíšu teda. Nebo 254. Teda. Ale a dveře, jako výško nebude. Vláďa je důvěryhodná osoba. Se neřízneš, protože tady je teď skladiště, samozřejmě, takže... Hele, mohlo to být i horší. Jedu. Je. 396. Ano. 508. Teďko potřebujeme tu zeď, kde je okno, blbý je, že tam je mezi tím skříň, ale to nevadí. My to si poradíme, přesně tak. Tam dále s tímhle. Počkej, jo, jsem tam. 169, ale 101. 127 poprvé. Po třetí. Já jsem se začala. Bonami, druhé patro. Ano. Těšíš se? Já strašně. My jdeme do Bonami, kde nám ukážou návrh pokojíčku vlastně v Martinině chalupě, který bude ale pro mě a pro Alici. Tam budeme my spát a proto tam jdu taky já, abych to zkontrolovala. Určitě to bude krásný a těšíme se, viď? Oni nám teď ukáže, jak to vymysleli, takže... Jdeme na to. Tak teď přijde ta chvíle, na kterou jsme se celý den a vlastně několik dnů už těšili. Týdnu. Klára, Linda a Klára nám teď ukáží návrh našeho pokoje na chalupě. Tak, Kláro, pojďme. Tak jdeme na to. Vy jste mi zadali váš hostinský pokoj. Hostinský pokoj, to je. A posílali jste mi tipy na Pinterestu. Bílý tóny a patina a hodně masivu a vlastně už tam je ta masivní podlaha. Takže jsem to ladila do tohohle stylu, který jsme si řekli a odsouhlasili na začátku. Já jsem tam používala hlavně přírodní materiály, bavlnu, len, co se závěsu týká, terakotový květináče například a zároveň tak, abyste si to mohli doladit nějakýma pokladama z půdy. Jsem chtěla využít tu skříň, kterou už tam máte v prostoru. Tady vidíme pudorys, vlastně když se vejde, tak aby byl pohled na tu hlavní manželskou postel, ale... A ta tam bude taky? Ne, to je ta vaše. To je ta vaše. A mína třemína matro? No. Jo! Ježíš, to je super. Natřeme ji na modro, ale syračku jsem dala tady po té pravé straně, aby když se rozloží, tak aby pořád tady mohli procházet k té skříni. Takže tady pořád vám bude nějakých 70 cm na průchod. Tady jsem k tomu ještě dodala stoleček konferenční, nějaký hry dětem, večerní, nevím, čtení s lampičkou, cokoliv. Tady jedna vychytávečka, parapet pod okno, vlastně po celý té dílce, kde by ale pod tím mohly být úložné prostory. Skřínka nebo police, prostě, že by tam mohla být po celý tý dílce, potom to bude vidět. Takže to je rozložení. Tady mám tu vizualizaci, jak bych si to představovala, tak ideálně.
ještě. Skříň, to bych si představovala na tří, tak v tomhle odstínu, ale samozřejmě jako v takovém neutrálnějším, odlehčenějším, aby to už nebylo zase tak moc tmavý. Tady dozadu to jsem dala takovou stěrku, nebo spíš benátský štuk, nemusí to být úplně voděodolný. A to okno jsem udělala, a to vy jste říkala, že budete barvit i okna, nevím, jestli to platí, tak já jsem si ujela trošku a jako určitě to platí, nevím, jestli to stihneme letos, ale určitě to chceme, protože chceme, ten barák se musí celý omítnout znovu, jo. Takže jsme chtěli i kolem těch oken právě takovou, buď jako tu modrou, takovou tu švestkovou nebo něco takového a v tom duchu i ty okna. A koberček je tam a ten je krásný, ale nevím, jestli mi to projde, vy jste nechtěli moc světlý barvy, to si pamatuju. To nevadí po tou postelí, ne? Nevadí to? Ne, já myslím, že po tou postelí, ne. No v létě se tam podle mě zouvat nebude, tam běhají pejsci a budou tam běhat děti, ale tak uvidíme. Já jsem chtěla trošku ty světlý barvy ještě jako dostat. Vy jste úplně vystihla kombinaci barev, kterou já úplně miluju. Tak to jsem rád. A když nám ještě poradíte potom jako aspoň radu, teda jaký povlečení, jaký ty věci, které se třeba dokoupíme, protože já bych to chtěla nechat celý jako v tom duchu Bonami. Je to náš, to je skladem, když je...